takže už jsem nedělal si tam takového prvního vstupu, nebo jak to říct, a musím na začátku vlastně vysvětlit, co tohle bude vůbec za video. Doufám, že mě vidíte, sedí na mý sluníčku jak pes. Já jsem právě přijel do Chotěboře a z začátku vám řeknu, co bude. Já tenhle víkend fouká vítr, jak musím slyšet. Tenhle víkend jsem v Chotěboři na Roučou, lomeno Kraftkon, lomeno... jak se jmenuje? Teď se nevzpomenu, ale to je jedno. Já jsem teď přijel na nádraží, tamhle můžete za mnou vidět, já vám to natočím tamhle. Je i dokonce cedule Chotěboř. Tak. Myslím, že jste to viděli. Tak, já jsem teď přijel. A začíná to jakoby oficiálně jak zítra, nebo dneska začíná takový jakoby jenom vedlejší program. A já teď čekám na Nituse, protože Nitus má přijet asi za půl hoďky a pak s ním budeme směřovat do ty Sokolovny, nebo jakoby do místa, kde se to bude dít. A tohle bude takový úplně nový formát videa, který budu točit. Místo sestřihu takhle z akcí budu nejspíš dělat u většiny akcí, občas udělám sestřih, ale budou takovýhle videa, kde to budou jako dělám náhodný vlogy, akorát to bude vždycky jakoby... Nebude to takový jako, že bude to sestřih, ale vždycky tam budu spíš jen takhle mluvit a pak bude třeba střih, kde budu jakoby třeba až budu třeba tam, jo, jak tam vypadá. Takže to budou takový jakoby jedno video, ale spojený dohromady, jako je náhodný vlog třeba z mýho víkendu, nebo vždycky, když bude něco zajímavého. Takže já teď tady budu čekat, jdu si koupit pití a pak se vám zvu asi s Nitusem. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit, jinak to budu dávat na druhý kanál, na datelvlog, protože to budou spíš takovýhle vlogy a bude to zajímat třeba některý lidi. Takže já se vám zvolím, až bude zase něco zajímavého. Začím žum lidi. Takže žum lidi a vlastně tam u dalšího takového vsuvu do toho. A já už jsem právě na místě, kde se to koná. Tamhle za mnou můžete vidět frontu, protože tam je nějaký zápis nebo co. Na ten, protože on to je jakoby Pragofest a už je tady se mnou i Vláďa Vidlos. Jo, já zdravím všechny. A ne, fanoušky mých prankolů. Tentus, který se hraje na Vláďu. A my už jsme teda tady. Takže tak, teď čekáme, až nás ubytujou a ty se tady připravuje. Pojď tam, no. Jdeme tam? Tak jo, nebo ne, jdeme sem, tam je moc lidí. Je to tady tak na sebe, že? Takhle, jako tam to je, tam se to koná. A my čekáme, až nás ubytujou. Jdeme na louku. Cože? Jdeme na louku. Jo, na louku. Jsme prostě ta Chotěboř, to je taková úplně... Rekreační krajina, taková větší vesnice úplně. A možná tady bude dobrý. A čeká nás s ubytou. Potom... Den předem řeknu. Cože? Den předem. My jsme den předem. Jo, my jsme tady den předem, ale dneska už tady taky nějaký program od pěti, ale hlavní jakoby, kdy tady budeme mít my přednášky a tedy, tak to je v sobotu a neděle, my jsme tady v pátek, jsme tady dneska chillovali, s ním, že jsme byli na náměstí, na večeři, teda na oběd. Já jsem měl, dám si palačinky a on prý, dobře, já prý, ale já bych chtěl dvě, aby tam byly. A on, OK, no a ten dement mi to přinesl na dvou talířích. Tak jo, tak. On chtěl dvě palačinky a oni mu dali na každý talíř jednu. Prostě ne, že by mi to dali na jeden talíř, ale prostě na dva talíře. Takže tak. Takže my čekáme, až toho pak půjdeme asi pro stejka na nádraží, protože než jsem dojde, to je na půl hodiny a by jsem trefil. Takže se vám pak asi ozvem s ním a ještě vám to ukážu, jak tak to vypadá venič. Pojedeme tu motorku a půl pojedeme tady. Jo, no, tohle je moje motorka. Takže zatím čus. Takže už mi dělá s tému dalšího takového vstupu do tohoto vlogu, takového spojeného. A my jsme už tady, jak se jmenuje, na... Fantazie? Festival Fantazie. Tady je i steak a my to tady je furt. A já vám teď můžu ukázat, jak to tady vypadá, protože už jsme vevnitř, tak já vám tady ukážu takový lehký záběr. Dobře. Taková velká hala, tamhle vzadu je Real Geek. Obžum lidi. Říkáš to tak, ne? Jo. Dobrý. Rebel, vole. Takže já sám ozvu, až bude zase něco zajímavé, zatím čus. Takže já sám zase ozývám, protože steak tady bude poprvé s Oreo, jak v té reklamě, jak vždycky. Já jsem to nikdy jsem to nejet a nevím, proč to natáčí, ale tak asi budu poprvé životě jim Oreo, no. Je to úplně trapný, ale tak... Ta reakce. Nic moc. Roční 2014. Severské svahy jižního Španělska, to budou Pireneje. Jo, je to dobrý. Pojedeme na hotel s Nitusem. Jo. A ještě ty vole, tak si jak s Nitusem, že jsem tady já si od něj půjčím tu kameru. A ještě, ještě řidič. A ještě... Hodíme tady s tím máchejterem, ahoj. Můžeme to hecnout, jo. Tak lepší než Musa minulý rok, který mi začal takhle svítit do obličeje, no. Tak je to... Jo, jedeme do stejného hotelu, paláce. Nebo do stejného paláce, jako se natáčel YouTube na Káry, že jo? Já myslím, že bude dvojka. Bohužel. Dvojka s datlem, no. Moje speciální je, co kde už tě nebude, vole,
nebude srát, vole, Soukup, vole, který se ti tam bude vtírat. Vtírat se. Soukup se vtíral, vole. Doufám, že to tam dáš zetle. Jo, tam je všechno. Takže já jsem zase svůj čus. Tak prej rabba lehčí u zámku. Takže už jsme na zámku a jsme ubytovaný. A nechápu, proč tady jsme mu říct, na těch. Jsem si tě lek. Tady straší. Je tady duchy. Jitka. Je tady duchytka s tvrdým jí. Žádný tu. Natáčej proti oknu, to je nejlepší. Takhle to je lepší, tak je super. Že tady straší duch Jitka. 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 Takže já myslím, že už dneska asi se vám už neozvu, až zítra. Takže vám to zítra se zítřkem spojím a zítra uvidíte zajímavější záběry. Tak když tak zatím čus. Takže právě už je ráno, jsme stávali před chvíli, jsem měl sprchu, a tam vyhnul Nitosovi a právě jenom ještě na chvíli na vyfnu. Zavři, já nemůžu zavřít. A to taky strašný hovado. On nás mě prostě nenechá ráno se vyspat. Furt mě budí, tahá mi peřinu. Tam moje, to ani se nevině, viď? Ten, co mě nenechá ráno vyspat. A my jdeme ještě na chvíli na vyfnu. A... A pak se jsem tu až tak chce. Cože? Kde? Ne. Já tady strejky strašný hovado. Do prdic. Strejk je nejlepší youtuber, který může být. Datle, už si řekl, jste se s Nitusem báli a spali jste při světle, při lampách do té kamery. Víte, co mi udělal večer? On vzal prostě všechny lampičky z celého pokoje a zamkl je do skříně, aby jsme si nemohli svítit. Ne, oni měli už dávno spát. Chtěli spát, ale báli se spát při tmě, tak si svítili lampičkama. A, čemu, a pak, čemu po mě je... ještě, pak po mně ještě chtěli, abych rozsvítil aspoň na chodbě. A k čemu je noční lampička? Cože? K čemu je ta lampička, když je uprostřed? Tak když si chceš třeba číst nebo je za kažíno, ale ne, vole, aby se o půl třetí ráno si tím svítila bál. Když se bojí, že chci spát, ty vole. A tak pro lepší pocit. Stejky hovado. Takže Brumlině, já jsem mluvám, že předevší dobu nebyl vstup. A já jsem čekal, jak jsem vás ráno pozdravil, protože vím, že to hned na to navazuje. Tak já jsem potom zapomněl úplně nějak vzít kameru do ruky, nechcem natočit a dneska to napravím, protože ještě neděje, tak dneska sám tam ozvu. Já jsem teď znal, právě na hotelu, jako včera ráno. Byl jsem si dát před chvíli sprchu a nebojte vám na sobě trnky. A tady je Nitus. Čus. Tady se čistí zuby. Čau. Čistí zuby. Který jsem vlastně neměl. Už dva dny jsem neměl. Co? Už dva dny jsem neměl. Takže tak já jsem musím si akce a ukážu vám tam něco aspoň. Takže zatím čau. Co tady čilujem s tím tusem? Nice. Už jsme na akci, konečně už jsem si doměl k tomu tady něco napřečit. Jsme tady dva dny. Jsme tady dva dny. Ale já jsem prostě točil zatím jenom záběry z hotelu a takhle, že jo. Takhle to tady vypadá. My jsme tady v backstage za stánkem. Backstage, tady ležíme na pytlech. A já mám ještě, možná se ještě sám zvu a ukážu vám tady ještě něco trochu víc, jsem totálně pospalej. A my jsme tu jsme měli už třikrát za sebou na vůbec steak, že jo? Jo, třikrát. Takže jo, tak já jsem zase za tím čus. Teď bude takový další vstup, abych vám to tady ukázal. Tady prostě je úplně mega velká hala na stolní hry. Všichni tady prostě hrajou různý hry, co tady hrajou za stolní hry třeba? Člověče nezlob se. Jo no, prostě všichni tady hrajou stolní hry třeba Člověče nezlob se. A to tak. Jo, nebo co tam hrál, ještě takový, jak jsou takový ty žavky, ne? A tak, hrajou tam karty a takový blbosti. Já nebo tady o tím, jak tak já vám ukážu, jak to tady vypadá trošku, já to tam sejdu. A ukážu vám, kde máme mít přednášku halu. Je to teda dost malý. Tady je taková ta budka, jak je v Doctor Who. Já mě zajímá, co to je. Že je to tam, a tady je robot. No. Tak jo, tak my tady projdem. Spal bych. No, spal bych. Tak, já jdu asi už za dvě hoďky domů, na ještě trochu času. Já nevím, kdo máte přednášku vůbec? Nevím, kdo má, myslím, že ne. Jo. A tady babče je totálně taková party tady za náma.
Tam bylo Star Wars Party. To bylo fakt jakože... Jo, tam byl takový, tam ukazoval jenom jeden cení. Tam ukazoval, tam byla hudba a na plátku puštěná hudba, tak viděl ho, já nevím, jak tam tancoval v 17 letech, jo. A to ten týpek tak a tam ukazoval tohle, počkej. No? A tak tam zase na tom plátku. Ne, natoč moje nohy, já vám ukážu, jak to dělali. Počkej, otoč si to. Takhle to ukazoval ten děda. Budeš nikdy jen přímo, no, přímo. A pak tam bylo tohle. Jo, přímo. Jaký jsem myslel ti o ten děda. No takhle. Takže to byla celkem prdel. A... Takže tohle bylo pomohlo takový jeden z posledních subů, pak jsem ještě zvolil část nádraží bez autobusu. Tak, tohle byl takový ten nový formát, kde, jak jsem říkal, takový zajímavý, prostě vidíte vždycky, tam nejsou, není takový sestří, ale prostě vždycky, když je něco zajímavého. Takže dejte like, jestli to chcete, a já jsem ještě možná zvu, pak až pojedu. A pak ještě, když bude něco zajímavý, čus. Mikul starý chtě. Ty vole. Právě si myslím, že jsem tady venku. A máme kafe. Za 500 000 euro a jdem se podívat do herní haly. Já vám ukážu ještě, jak tady vypadá herní hala. Takže tam dojdem. Já jsem si dal latte, což je tvořený úplně skoro ze vše, jakoby, já nevím, kolik tam je procent, jakoby toho mlíka. Kolik tam je procent mlíka, ti to přímo na procentu, já to všechno vím, vole. Já jsem za kop. Já jsem prostě si vzal to a úplně japry na ní. To je skoro celý z mlíka japry. Můžu vás prosím vás poprosit, že byste mi tam nalal ještě trošku mlíka japry. Co ještě? Tak já vám ukážu, jak vypadá ta herní hala. Je tady Nintendo. Máme to na balcování. Just Dance. Máme tady všechno. Herní počítače. A tady je ten simulátor. A tady jsou PlayStationy. Já to ukážu takhle. A já jsem tady byl dneska na turnaji ve FIFA. A vyhrával jsem všechny zápasy. A moje ruka, co děláš, kukupe? Vyhrál jsem skoro všechny zápasy. A pak mi nějaký chudel má takový gol, úplně hnusný goly. Děláš? Na takový hnusný goly úplně mi tam dali nějaký úplně... Zapit nahoru, hej. Kam? Nahoru zpátky, kdo tam ne, jako zpátky na tým. Myslím, že tady nehlásí to video z autorský práva. Nahlásím, já to nahlásím. Takže my projdem. A já myslím, že to už takhle bude všechno, asi se dneš já. A já se vám pak ozvu ještě asi, já nevím, asi zpátky. Že jo? Tak jo, že jsem pak musím zpátky. Teď. Čus. To lepší je. Proč? takže já se vám všeho zívám tak znova, protože míříme na nádraží se všema. Tamhle vepředu jde. Tam je citron. Citrone! Musíme zavolat citrona, tam ještě nebyl. Citrone, pojď sem. Ty jsi ještě nebyl ve videu, tak... Ježiš, ahoj, já takže... jsem v datlovým videu, musíme se upravit. Tak já musíš mít hlavu jako já. A kam jdem, citrone? Jdeme na autobus, já jdu na autobus, myslíte, kam chcete, já jdu na autobus, se stejkem. A s ním tu jsem. No, ale... A ty tam nechceš, co? Ale jo, tak jo, tam chci. Jo. Já musím být hodnej, protože člověk, když usne v autobuse, jak se může stát cokoliv. No, já plánuju chrápat hodně. Vyjedete taky autobusem? Nějaký autobus urazí kamerzo. Tak, doufám, takže se to nestane. Tak jo, takže míříme na autobus a já myslím, že už to bude možná poslední nebo předposlední vstup, takže uvidíte, jestli se vám ozvu. Možná už ne. Čau.